Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak změnit jméno vašeho iPhoneu. Jako první věc na vašem iPhoneu přejdeme do nastavení. V nastavení následně sjedeme níž k položce obecné. Do této položky nyní kliknutím přejdeme. Zobrazí se nám detail této položky a zde klikneme na první možnost informace. Následně jsme přesměrováni do informací o našem iPhoneu. Zde už můžeme vidět položku název. Na tuto položku, když nyní klikneme, zobrazí se nám název našeho iPhoneu a my si ho zde můžeme bez problémů upravit. Pokud máme náš název iPhoneu upravený, klikneme na tlačítko Hotovo. A jak můžete vidět, název našeho iPhoneu byl okamžitě změněn. Pokud jste jménem našeho iPhoneu mysleli jméno našeho Apple ID, i toto si můžeme změnit. Stačí, když v nastavení klikneme na jméno našeho Apple ID, zobrazí se nám detail našeho Apple ID a zde klikneme na první možnost jméno, telefonní čísla, e-mail. Zobrazí se nám detail této stránky a zde klikneme na položku celé jméno. Následně se nám zobrazí formulář, kde si můžeme upravit naše jméno pro Apple ID. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.